16. května proběhl v Jirovnicích již 22. ročník v Čechách populárního cyklistického orientačního závodu Cyklotrek. V Čechách má desetiletou tradici, na Moravě proběhl letos ročník druhý, a to u nás v Jirovnicích. Cyklotrek se jede ve dvou kategoriích, chrti a romantici. Jak již názvy napovídají, chrti závodí o ceny a romantici se kochají okolní přírodou a tempo přizpůsobují hlavně svým schopnostem. Trasu cyklotreku si každá skupina volí hned po startu, po obdržení map. Účastníci musí projet co nejvíce stanovišť roztroušených po širokém okolí Jirovnic, vyluštit zašifrované tajné stanoviště a stihnout se vrátit do 17:30, aby se vyhnuli penalizaci. Stejně jako loni, tak i letos jeli jirovničtí zástupci v jedné skupině, a to ve složení Jarda, Pavel a Radek. Ačkoliv původně chtěli zvítězit v kategorii chrtů, nepodařilo se jim řádně natrénovat a tak se nakonec přihlásili do kategorie romantiků. Spolu s kameramanem Infokanálu vyrazili v 8:30 spolu s ostatními a vypravili se do severní části moravského krasu. Za ideálních podmínek a s vědomím jedinečné výhody znalosti místního terénu se hodlali ujmout vedení a sesbírat stanoviště v Kotvrdovicích, Lipovci, Sloupu a na Macoše do 2 hodin. Bohužel se jim to nepodařilo. I přes výbornou znalost terénu hledali stanoviště u Lipovce více než 30 minut a po prudkém sjezdu k lanovému centru na Velké Dohodě další 30 minut vyměňovali píchlou duši. Bylo rozhodnuto. Zbytek závodu si tedy domácí skupina odjela v pohodovém tempu, aby se přes Balcarku, Vilémovice, Skalní mlýn, Lažánky a Rudici dostali zpátky do prostoru startu a cíle, které se nacházelo v kempu Olšovec na krásném 7. místě. Tam je vítali manželky a ostatní příbuzenstvo, aby podpořili naše závodníky po celodenní usilovné vyčerpávající dřině. V cíli jsme pak pogratulovali vítězům, tedy chrtům ze skupiny Kuci Opálený, hostům z Čech, kteří objevili všech 30 stanovišť a stihli se vrátit s velkým náskokem přesně ve 4. Organizátoři cyklotreku slíbili, že se i přes nižší účast bude cyklotrek za rok v květnu konat opět v Jirovnicích, protože mají velkou podporu ze strany vedení kempu Olšovec. My jim na oplátku slíbili, že se příštího ročníku určitě zúčastní více závodníků z Jirovnic a okolí, aby se jejich počet začal přibližovat počtu účastníků českého cyklotreku, který se jezdí na Kokořínsku a Mělnicku vždy na podzim.
V neděli 17. května pořádala tělocvičná jednota Sokol Jedovnice ve spolupráci s boskovickou župou Krále Jiřího sportovní odpoledne. Cílem vystoupení bylo přiblížit veřejnosti činnost Sokola a především pak představit nově nastudované hromadné skladby určené pro cvičení na slavnosti Sokolské Brno a na světové gymnaestrádě v Helsinkách. Obě tyto akce se konají v letošním roce a jedovničtí cvičenci se jich aktivně účastní. Na poličku větelíčku, tam kde potok pramení, dobře je nám po tělíčku, zákonem jsme chráněni. V programu se představili děti se svými rodiči ze Sokola Svitávka ve skladbě Medvídci, nacvičované pro Sokolské Brno. Skladbu Pro radost, která byla zkomponována rovněž pro Sokolské Brno, zacvičilo 16 žen ze Sokola Boskovice. Sestava Chlapáci 3 měla premiéru v roce 2012 na 15. všesokolském sletu v Praze. Poté byla mnohokrát cvičena v různě početných celcích na řadě dalších sokolských vystoupení. V neděli předvedli muži z Jedovnic a z Blanska. Skladbu Generation Together nacvičili Sokolové nejen z Jedovnic, ale také z Brna, Blanska a Boskovic. Zúčastní se s ní 15. světové gymnaestrády v Helsinkách ve dnech 12. až 18. července letošního roku. V doprovodném programu vystoupila děvčata ze studia orientálních tanců Aisun z Boskovic a břišní tanečnice Miriam z Brna. Žákyně tanečního oboru reprezentovali základní uměleckou školu Jedovnice. Diváci mohli zhlédnout také vystoupení skupiny historických tanců Rosetta Brno. Velké poděkování patří všem účinkujícím za zodpovědnou přípravu na vystoupení, pořadatelům za organizaci a hladký průběh sportovního odpoledne, a divákům za podporu a vytvoření příjemné sportovní atmosféry. V sobotu 16. května 2015 uspořádal Moravský rybářský svaz Blansko, místní pobočka Jedovnice, závody ve sportovním rybolovu pro mládež do 15 let. Počasí nám přálo a tak i účast 34 závodníků lze hodnotit jako velmi dobrou. Způsob lovu na poleženou nebo plavanou všem vyhovoval. Ulovilo se celkem 48 metrů ryb, které se po změření na podložkách šetrně vrátily vodě. Nejčastějším úlovkem byl kapr, ale i amur nebyl výjimkou. Největšího kapra, a to 80 cm, ulovil Luboš Sousa. Pro zajímavost, nejmenší kapřík měl 30 cm a toho ulovil Jan Novotný. U děvčat zvítězila Kristýna Štelclová s celkovým výsledkem 183 cm ryb. U chlapců vyhrál Jan Novotný s celkovým výsledkem 483 cm nachytaných ryb.
Děkujeme tímto obecní společnosti Olšovec za možnost pořádat tyto každoroční závody na rybníku Olšovci a také všem, kteří se podíleli na organizaci závodu. Pěkné ceny pro závodníky věnovali tito sponzoři. Agris Jedovnice, vodárenská akciová společnost Divize Boskovice, stavebniny Tradiv Brno, MS Tax Marek Šebela a MRS Blansko. Ceny byly připraveny pro všechny závodníky. Na závěr si děti opekly špekáčky a bylo provedeno vyhlášení výsledků a rozdání cen. Už teď se všichni těší na to, že příští rok si zase přijdou zachytat. Ve dnech 22. až 24. května se v jedovnickém autokempu Olšovec uskutečnila již třetí československá Chevrolet Rave Party, kterou tentokrát zorganizovali dva kluby, Chevrolet Club Net a Chevrolet Club CZ. Tedy nejenom klub převážně korejských aut, ale i spřátelený klub převážně amerických vozů. Organizátoři pro účastníky srazu opět připravili spanilou jízdu, a to za pomoci obecní policie Jedovnice. Poté, jak se již stalo zvykem, se konala sbírka na nemocné dítě, tentokrát pro osmiletého Samuela ze Slovenska. I za nepříznivého počasí začaly dovednostní soutěže, jako byla jízda mezi kužely, parkování na přesnost, střelba z kuše a luku. Házení pneumatiky na tyč se kvůli počasí nekonalo. Nejvzdálenějším účastníkem srazu se stal majitel vozu Chevrolet Avalanche, který přijel až z Lucemburska. Organizátoři srazu děkují účastníkům za velmi přátelskou atmosféru a hladký průběh celého srazu. Zejména za velkou podporu při prodeji lístků do charitativní tomboly, které se letos vybralo 13 269 korun. Celá částka byla po ukončení tomboly na místě předána rodičům nemocného osmiletého Samuela. Ten se srazu zúčastnil velice rád i přesto, že má rakovinu krve a dětskou obrnu. Bylo vidět, že krásná auta, v kterých seděl, a přátelská atmosféra účastníků mu vykouzlili velký úsměv na tváři. Závěrečné poděkování patří sponzorům, kteří přispěli do tomboly, a také všem pořadatelům, kteří se svojí pomocí podíleli na hladkém průběhu celého srazu. Ani nepříznivé počasí nezabránilo tomu, aby si ho všichni užívali plnými doušky. Již nyní se účastníci těší na další společný sraz, který se bude opět konat v září na Slovensku, a to v Piesočné.
už je to tady. Pionýr slaví 25. výročí. Není to obyčejné 25. výročí, ale jde o obnovení činnosti Pionýra. Přelomový rok 1989 přinesl konec jednotným organizacím i dříve jmenované pionýrské organizaci Socialistického svazu mládeže. Na začátku roku 1990 však pod palcem aktivních lidí byla činnost Pionýra obnovena. Dnešní Pionýr se věnuje výchovné práci s dětmi a mládeží ve volném čase. Naše oddíly a klubovny nabízejí činnost klukům i holkám na 660 místech po celé České republice. I Pionýr v Jedovnicích žije již 25 let a vaše děti tak mohou navštívit tábory, pravidelné schůzky anebo veřejnou akci pro děti. Jak jinak tedy oslavit 25. výročí než pořádnou akcí pro rodiče i děti? Velká hra Vlaštovkovaná startovala od naší klubovny. Cestou po vlaštovkách plnili děti společně s rodiči připravené úkoly. Společně dorazili až do Rakovanu, kde na ně čekalo občerstvení a další soutěže, za které získávali lístky do tomboly. Odpoledne rychle ubíhalo a přišel čas nakrojit narozeninový dort. Této činnosti se zhostil pan starosta, kterému děkujeme za návštěvu. Dort byl výborný, tombola pomalu mizela u svých majitelů, nad ohněm se opékaly špekáčky, uvnitř zase rodiče prohlíželi alba s fotkami. Prostě každé místo bylo zaplněno činností. My Pionýru přejeme ještě mnoho dalších dětí, které v něm najdou nové zážitky. Května se skautky z 6. dívčího oddílu Amazonky zapojili do pilotního ročníku nového celostátního projektu Skautský dobrý skutek. Skautské oddíly z celé republiky zorganizovaly ve 3. květnovém týdnu více než 40 lokálních akcí s přínosem veřejnosti. Poukazujeme tak na to, jak je v praxi důležité naplňovat význam skautských hodnot, jako jsou zájem o okolí, pomoc ostatním a spolupráce. Skautské oddíly si aktivity z různých oblastí, sociální, zdravotní, vzdělávací, ochrany přírody i jiných, sami vymýšleli podle vlastních možností a potřeb okolí. V rámci projektu Skautský dobrý skutek jsme se rozhodli uspořádat akci s názvem Dýchánek pro Libora. Pan Libor Mašát onemocněl amyotrofickou laterální sklerózou. Jedná se o poměrně vzácné, neléčitelné, progresivní a fatální onemocnění nervového systému, způsobující degeneraci a ztrátu buněk, které ovládají vůlí řízené svalové pohyby. Psychické a mentální schopnosti však zůstávají plně zachovány. Pro ALS neexistuje žádná známá léčba. Dostupné léky se zaměřují především na zmírnění obtíží a prevenci komplikací. A jak akce probíhala? Světlušky a skautky donesly vlastnoručně napečené sladké či slané pochutiny, které jsme poté prodávali návštěvníkům a k tomu jsme uvařili dobrou kávu nebo čaj. Každý si mohl také zakoupit placku s logem dobrého skutku. Nechyběly také různorodé výrobky od děvčat, šperky, záložky do knížek či dekorativní ptáčci. Skoro vše se prodalo. Jelikož se na dýchánku sešlo i hodně menších dětí, skautky za drobnou úplatu malovaly dětem na obličej. V neposlední řadě byly k zakoupení i naše oddílové fotky.
Kromě dobrého jídla a pití se návštěvníci dozvěděli i něco o zákeřné amyotrofické laterální skleróze a podívali se také na záznam pořadu Kousek nebe, do kterého přihlásila pana Mašáta jedna jeho studentka Míša. Za 2,5 hodiny v necelých 100 lidech jsme vybrali částku 14 853 korun. Zaokrouhleno tedy poputuje 15 000 korun na transparentní účet pro pana Mašáta. Velký dík patří Amazonkám a všem, kteří přišli na dýchánek spojit příjemné s užitečným. V loňském roce si odnesla Jedovnická hrubá lípa ze soutěže Strom roku pomyslnou bramborovou medaili. 158 hlasů ji dělilo o 3. místa. V charitativní sbírce uspořádanou nadací partnerství si tak zasloužila odměnu za úspěšnou reprezentaci. Za získané finanční prostředky provedl certifikovaný arborista ošetření a hlavně aplikoval bezpečnostní vazby zabraňující lámání starších větví. K hrubé lípě se přišli podívat děti ze základní školy, druháci s paní učitelkou Smejkalovou a Svobodovou a prvňáčci s paní učitelkou Šíblovou a Kolářovou. Druháci přinesli dárky, obrázky, na kterých byla hrubá lípa nakreslena z různých směrů, různými technikami. Mnozí dokonce přidali i zajímavé informace o této jedovnické dominantě, například že byla vysazena za časů hraběte Karla Ludvíka z Rogendorfu, který v Jedovnicích vystavil barokní zámeček a založil nedalekou ves Rogendorf, že stojí blízko hrobu obyvatel z naší obce, kteří podlehli nákaze cholery, že byla vysazena před 300 lety, nebo že je to druh lípy malolisté. Děti si povídali o stromech a typech ošetření s panem arboristou Šarapatkou. Přejeme hrubé lípě, aby ještě dlouhou dobu zkrášlovala příjezd do Jedovnic a lidem putujícím kolem ní připomínala jednu z krás našeho domova. Naše škola pro nás v době maturit připravila řadu exkurzí. V pondělí 25. května jsme se vydali na dvojdenní exkurzi. První zastávka byla v Muzeu výroby papíru ve Velkých Losinách. Seznámili jsme se zde s ruční výrobou papíru a na modelech i s výrobou strojní. Ruční výrobu papíru jsme pak viděli přímo v Lovosické dílně, která je posledním závodem s ruční výrobou u nás. Ruční papír se používá pro slavnostní a reprezentační příležitosti. Po obědě jsme se přesunuli do přečerpávací vodní elektrárny Dlouhé stráně. Nejprve jsme o tomto ojedinělém technickém díle zhlédli krátký film, doplněný o přednášku průvodce. Elektrárna je přečerpávací proto, že v noci, když je elektřiny nadbytek a je zároveň levná, se voda přečerpává zpět do horní nádrže. Tam je pak připravena na den, kdy bude ve špičce voda z horní nádrže zapotřebí, a tak stále dokola. Následovala prohlídka strojovny. Logo ČKD Blansko na strojním vybavení nešlo přehlédnout.
Závěr patřil prohlídce horní nádrže a protože vyšlo počasí, celou jsme si obešli a těšili se z krásného výhledu po okolí. Už víme, proč tuto elektrárnu čtenáři Mladé fronty vybrali mezi 7 divů České republiky. Po přespání na internátu Střední průmyslové školy v Šumperku jsme se vydali na třetí exkurzi, a to do Siemensu Mohelnice, kde se nesmí natáčet. Seznámili jsme se s výrobou indukčních motorů. Tato série exkurzí, pořádaných kroužkem robotiky, se nám líbila a těšíme se na další. Tož aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nekřestí, nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. V sobotu 6. června měli děti a rodiče možnost se účastnit oslavy Dne dětí, která proběhla na sokolském hřišti v Jedovnicích. Akce byla uspořádána Komisí pro spolkovou činnost. Tato komise je složená ze všech spolků, které jsou v Jedovnicích zastoupeny a věnují se kulturním, sportovním a dalším akcím pro všechny občany bez rozdílu věku v Jedovnicích. Výčet jednotlivých organizátorů je trochu delší, přesto je nutné všechny uvést. Pionýři připravili na akci velmi různorodé občerstvení, skládající se z chlazených nápojů, malého občerstvení a sladkostí. Naše oblíbená bivojanka zajistila aparaturu pro pouštění hudby k poslechu, ale i k tanci malých dětí. Organizace skautů nachystala pro děti 3 stanoviště, zaměřující se na fyzickou zdatnost, ale i logické myšlení. V případě správného splnění úkolu obdrželi děti malou drobnost za odměnu. Na akci samozřejmě nemohli chybět naši hasiči a jejich technika. Dojeli se 2 auty a plnými nádržemi. Děti si mohly zkusit stříkat na cíl, zatloukat hřebíky do dřeva. Vzhledem k velmi teplému počasí došlo k vytvoření takzvané dešťové clony, která měla za cíl příjemně pokropit a schladit malé účastníky. No a ještě před jejich odjezdem vytvořili hasiči pěnovou koupel pro děti. Mateřské a rodinné centrum Dymáček zajistilo skákací hrad a ceny do soutěží. Pro malování na obličej jsme oslovili Michaelu a Danielu Šíblovi, které dětem malovali pěkné obrázky na obličej a všem to moc slušelo. Všechny tyto atrakce se mohly vejít jen na velké hřiště, které včetně zázemí zapůjčil Sokol Jedovnice. Za komisi, která akci organizovala, děkuji všem pořadatelům, kteří se na této akci podíleli, a doufám, že další ročník proběhne opět ve spolupráci nás všech a oslavíme Den dětí i v roce 2016. V neděli 7. května se sjelo do Jedovnic na 80 nejlepších hráčů minigolfu na turnaj extraligy smíšených družstev Grand Prix Jedovnice. K vidění bylo několik špičkových reprezentantů, včetně úřadujícího mistra Evropy Karla Molnára a dále vícemistra Evropy v kategorii seniorů a vícemistra světa v kategorii mužů. Také zde byl seniorský tým,
který letos získal bronzové medaile na mistrovství Evropy. Konkurence byla veliká, zvláště pro domácí tým, který potřeboval co nejlepší umístění pro udržení nejvyšší soutěže v Jedovnicích mezi ostatními týmy, které jsou plné kvalitních hráčů. Jedovnický tým má ve svých řadách reprezentanta Adama Doležálka, mistra republiky v seniorech Josefa Rimplera a mistra republiky v družstvech a reprezentačního kouče Jiřího Rimplera. Minigolfových hřišť v České republice přibývá a je to určitě rekreační sport pro širokou veřejnost. Hrát ho může každý bez ohledu na věk. Český minigolfový svaz má něco přes 3000 registrovaných hráčů a reprezentační výběry se pravidelně zúčastňují mistrovství Evropy a světa ve všech kategoriích. Soutěže v České republice se rozdělují na oblastní druholigové turnaje, zemské turnaje, zvlášť pro Čechy a Moravu, a extraligu, která je nejvyšší celostátní soutěží. V této soutěži je 7 týmů. Hraje se systémem podzim-jaro. Vždy sestupují 2 týmy a z první ligy postupují 2 vítězové. Jedovnický tým se drží už několik let ve společnosti družstev z velkých měst. Extraliga vrcholí turnajem na mistrovství České republiky, kde se rozhoduje o mistrovi v družstvech a mistrech země v jednotlivých kategoriích. Protože ubývá hráčů v žákovských a juniorských kategoriích, každý tým se snaží získat další mladé hráče, ale se závodním minigolfem se dá začít v každém věku. Na rozdíl od velkého golfu je u minigolfu základním vybavením jedna minigolfová hůl a sada míčků, protože se hraje téměř každá jamka jiným míčkem, ale záleží na každém jednotlivci, jakou si zvolí taktiku. Jedovnický minigolfový klub rád přivítá nové hráče, hlavně v mládežnických kategoriích. Týdnu od 8. do 13. června nás navštívilo 28 ažhaňských seniorů. Byli ubytováni na Jedovnické terase a ve Křtinském zámku. Naše komise připravila pro návštěvu z Ažhajmu zajímavý program. Po pondělním večerním uvítání navštívili v úterý Jedovnickou radnici, kde je přivítal starosta obce pan Jaroslav Šíbl. Poté si prohlédli punkevní jeskyně, Sloupský kostel a Šošovskou kapli. Středu strávili s kotvrdovskými občany v Brně, dále navštívili Křtinský kostel a den ukončili v Kotvrdovské Sokolovně, ve čtvrtek si prohlédli Mikulovský zámek a navštívili vinný sklípek
a v pátek si prohlédli památku UNESCO Kostelík na Zelené hoře a s nadšením si poslechli koncert Jedovnického tanečního orchestru. Myslím si, že se nám podařilo vytvořit příjemnou a přátelskou atmosféru a že celá akce měla u našich, teď je snad možné říct přátel, obrovský úspěch. Je to neuvěřitelné a rok co rok se opakující. Sotva jsme se stačili v tom fotbalovém jaře trošku zabydlet, už nám zase dává vale. Jinými slovy řečeno, máme za sebou poslední zápas tohoto ročníku na domácím hřišti s nevyzpytatelným mužstvem z druhé strany okresu s Olešnicí. Ač žádné derby, dal se čekat zajímavý duel dvou týmů, kdy si domácí nemohli v žádném případě dovolit klopítnout. Olešnice nám naopak chtěla určitě k tomu klopítnutí tu pomyslnou nohu nastavit. V podvečeru ryze letního charakteru se do sebe soupeři zakousli jako buldoci. A kdo si myslel, že to bude jen taková malá domácí, byl na míle vzdálen pravdě. Olešnice byla velice kvalitní a nebezpečný soupeř. Ovšem tým domácích měl výhodu 12. hráče v poli a tím byla tentokrát obrovská pohoda. Snad nejvíc si zápas užíval a vychutnal Martin Tajnaj, což stvrdil dvěma gólovkami, přizdobenými následnou nefalšovanou radostí. A to, co předvedl Kamil Winter dřív, než vybídl ke gólovému zakončení Toma Blatného, to bylo jako vytrženo z fotbalové čítanky a možná by se to ani tady nenašlo. Nejvíc hlídaný, rovná se tedy nejvíc okopávaný, byl náš bombardér Vítě Borek, který toho schytal tak za 3 zápasy. Ale rval se s tím obdivuhodně. A mohla bych pokračovat. Malá pochvalná glosa by se hodila napsat o každém jednotlivě. Co mě ale trošku zklamalo, byla divácká kulisa. Ta měla být v tomto zápase určitě početnější, jiskřivější, hlučnější, prostě lepší. Bylo tu zbytečně nějak ospalo a fotbalově mrtvo. Dnes nás kluci dostali. Závěrečná děkovačka byla příjemným pohlazením. Ono možná i ti tradiční klasici pocítili blížící se konec tohoto ročníku, rozuzlení kterého je v této chvíli, kdy píšu tyto řádky, ještě ve hvězdách.
Právě teď je to pořád ještě napínavé, rozehrané a hlavně s velkým otazníkem. Jak to všechno dopadlo, to vy teď už všichni asi víte. Já to můžu akorát tipovat. Nevím. Ale víte, co vím na beton? Byla to krásná sezóna. A já jsem šťastná. Šťastná a hrdá, že jsem fanoušek právě jedomického týmu. Děkuju vám, kluci, za sebe a za všechny, kteří neřeší to, jak, co, kolikátí a proč tak jo a proč tak ne. Já vám děkuju jménem těch, kteří vás mají za všech okolností rádi. Takže díky a ahoj zase v srpnu. Děťátko, očka dva, nechť spí. Vítáme tě, robátko, rozkvétej nám pro štěstí. Čichrán tvoje vlásky zlaté, hladím bílé líčko. Rovnám ručky baculaté a líbám tě na víčko. Budeš si hrát jednou s námi, vrň si jako koťátko. Vítáme tě mezi námi, vítáme tě, děťátko. Pacholátko boubelaté, očka modrá, vlásky zlaté, ústa jako plané máky, celé jako malované. Pod jolíčku v každém víčku a čelejší nad rybičku, pacholátko boubelaté, směje se jak slunce zlaté. To jsme rádi, že ho máme, nikomu ho neprodáme. Milý tatínku a milá maminko, narodilo se vám překrásné miminko. Já mu přeju stálý úsměv na líčku, k tomu klidnou dušičku. V očích jenom třpyť a jas, v puse extra silný hlas. Ať se rychle rozkoukává a radosti vám přidělává. Zdravíčko mu přeju moc a vám každou klidnou noc. Nepálím a my jsme kotě spáti v botě po robotě nechali. V neděli 14. června změřilo své síly v lehké atletice 65 mladých sportovců z Jedovnic, Svitávky, Babic, Brna a Židlochovic. Stalo se tak na župním přeboru žactva pořádaném tělocvičnou jednotou Sokol Jedovnice jako 16. ročník memoriálu bratra Jaroslava Daňka.
Děti ve věku od 3 do 15 let byly rozděleny do 6 kategorií a soutěžily ve 4 disciplínách. Sprintu, skoku do dálky, hodu kriketovým míčkem nebo koulí a vytrvalostním běhu. Součet bodů ze všech 4 disciplín pak určil vítěze v jednotlivých kategoriích. Po sečtení bodů všech účastníků z každého oddílu bylo stanoveno následující pořadí družstev. První místo Jedovnice, druhé místo Svitávka, třetí místo Babice nad Svitavou. Pořadatelé děkují všem atletům za účast a těší se na viděnou za rok. 'Jako když se proutkem mávne, když se zdá sen člověku, octneme se v době dávné, a to přímo ve středověku, v době rytířů, princezen a králů. Kdo to vlastně byl rytíř? Byl to středověký válečník šlechtického původu, který bojoval převážně na koni. Ve vrcholném středověku byl každý rytíř šlechticem, ale ne každý šlechtic rytířem, protože k pasování na rytíře bylo třeba prokázat statečnost a věrnost. Z dalších rytířských cností to pak byla štědrost, zdvořilost nebo čestnost. Všechny tyto ušlechtilé vlastnosti jsme si připomněli v úterý 16. června na sportovním dopoledni v mateřské škole, které se konalo na téma Rytířská doba. Děti se pro dnešní dopoledne proměnily v pážata či panoše, aby prokázali potřebné dovednosti a správné chování při plnění připravených úkolů a mohli být následně pasovány do řad rytířů. Nejdříve vystoupili děti z pohybového kroužku mateřské školy se svým tanečkem, poté se představili jednotlivé družiny připraveným pokřikem a vlastnoručně zhotovenou vlajkou s erbem. Klání o získání rytířského titulu mohlo začít. Pro děti byly připraveny tradiční i opravdu kuriózní disciplíny. Posuďte sami. Stavba hradu, slalom na koni, zdolání příkopu pomocí lana, hod kruhem, vyšívání, přeskoky překážek, lov na jitrnici a skoky v pytli. Některé úkoly byly časově náročné, a tak zde děti cvičily nejen obratnost nebo statečnost, ale zejména trpělivost. Děti, které přišly podpořit rodiče nebo prarodiče, měly výhodu, protože jim pomohly orientovat se v prostoru zahrady a zvládnout jednotlivé disciplíny. Již tradičně nám přišla pomoci také paní Sehnalová z domu s pečovatelskou službou. Děkujeme všem za návštěvu. Asi po 2 hodinách jsme rytířské klání ukončili. Paní učitelky vyhodnotili výsledky a pomocí dřevěného meče poklepáním na levé rameno pasovali děti do řad rytířů. Úplně na závěr jsme si společně zatancovali tanec princezen. Na památku dnešního dopoledne si každý odnesl domů diplom. Naše putování do minulosti bude pokračovat školním výletem. Navštívíme zámek Plumlov, kde uvidíme rytíře ve skutečném brnění a na koni, princeznu a pana krále. To vše v pohádce Princ Bajaja. Tak příští rok při školkovém sportování. Ahoj!
Dobrý den, vážení spoluobčané. Dnes bych vás chtěl pozdravit od základní školy v Jedovnicích, na které začínají příští týden našim žákům prázdniny, s pohledem na rybník Olšovec, v okolí jehož je turistická sezona již v plném proudu. Čekají nás už známé a opakované kulturní akce, jak v areálu autokempu, tak na tradičních místech v městysi samém. 4. června se sešlo zastupitelstvo městyse ke svému jednání, kde byl schválen závěrečný účet městyse za rok 2014, smlouvy s dodavateli a další nájemní a jiné smlouvy. Zastupitelé byli seznámeni se stavem opravy kanalizace a budování nové čistírny odpadních vod. Bohužel tato velká akce se nás všech bude dotýkat. Ať již v tom, že některé úseky místních komunikací budou postupně rozkopány a také uzamřeny, stejně jako hlavní komunikace přes náměstí až k čerpací stanici, tak také třeba skládkou materiálu rybníka Olšovce. S dodavateli se snažíme dohodnout, aby tyto dopady byly co nejmenší, ale i přesto vás všechny žádám o toleranci s těmito pracemi. Věřím, že případné problémy budeme schopni řešit k naší oboustranné spokojenosti. Současně se nabízí využít vykopaného vápence na trati z Rudice do Jedovnic ke zpevnění opěrné zdi u Kurtů a současně bychom očekávali i čistící účinek vápence na kvalitu vody v rybníku Olšovci. Zastupitelstvo městyse tuto úpravu podpořilo. Současně probíhají přípravné práce na opravu komunikace Olšovecká. Tuto bychom chtěli celou zrekonstruovat ještě v letošním roce. V loňském roce jsme informovali o snaze ošetřit vodu rybníka Olšovce i chemickou cestou. V současné době je situace taková, že ne všechny dotčené orgány dali souhlasné stanovisko k použití vytipovaných látek. Z těchto důvodů nezapočneme s razantním ošetřením, ale dílčí kroky ke zlepšení kvality vody podnikáme. A na závěr mi dovolte, abych vám popřál další pěkné dny, současně vás pozval na již zmíněné kulturní akce, zejména pak na Jedovnické hody, které proběhnou o víkendu 26. až 28. června a popřál vám příjemně prožitou dovolenou. Autokempu Olšovec se konalo setkání historických traktorů. Ty se pohybovaly i po celém moravském krasu. Tam, stejně jako v kempu, sklidili obdiv přihlížejících. Není divu, tato stará technika je totiž naprosto funkční. Traktory k nám přijeli po vlastní ose z rakouského Poisdorfu a cestou se zastavili i v brněnském Zetoru. Pan starosta vás nahoře již pozval ve svém okénku. My přidáváme pár záběrů z loňska. Podrobný program je uveden na plakátech, na internetu a od pondělí bude i na text žurnálu. Nahoře vás tedy i my srdečně zveme, protože číso hode naše. Thank you.
přejeme vám pěknou letní dovolenou a šťastný návrat z ní. Během prázdnin se videožurnál nevysílá. A proto tradičně během léta na září připravujeme videožurnály hned tři. Běžný zářijový videožurnál a před ním ještě dva speciály. Hodově dechovkový a kulturně hudební. V září se těšíme na viděnou. Z toho moc radu. Když jsme měli, bychom se pouzili.
vytáhnout. Tak já to zkusím, babičku. Nejde to. Tak já ti pomůžu. Nejde to. Co budeme dělat? Zavoláme Zňušku a Nišku. A Ničko! A Ničko! Tady jsem. Co se stalo? Vyluskla nám řepa a nejde vytáhnout. No, to je veliká řepa. Tak já vám pomůžu. Máme řepu na zahrádce. Kaká práce, kaká práce. Až ji vytáhneme, tak si odpočneme. Máme řepu na zahrádce. Nejde to. Co budeme dělat? Zavoláme Lejska a Líka. A Líku, a Líku. Hap, hap, co se stalo? Vyluskla řepa a nejde vytáhnout. Tak já vám pomůžu. Máme řepu na zahrádce před tada. Babičko, dědečku, kde jsou? Babičko!
babička s dědečkem a ty měli budínka. A jednoho dne se rozhodli, že půjdou na nákup. Budulínka nechali samotného doma. Budulínku, buď hodný a hlej si s autíčkem. Budulínku, sněz tu hrachovou kaši a nikomu neotvírej. Já nikomu, babičko, neotevřu. Naschledanou, Budulínku. Naschledanou, babičko a dědečku. Budulínek zůstal sám doma. Hrál si s autíčkem a snědl hrachovou kaši. A najednou se přiblížila liška. Budulínku, dej mi hrášku, povozím tě na ocásku. Dědeček mi říká, že nikomu nesmím otevřít. Budulínku, pojedeme po lavici, pojedeme po světnici, bude se ti to líbit. No tak dobře, Liško. Snědla tu hrachovou kaši a byla venku ve dveří. Liška bydlela v domě, měla dvě malé liščátka. Budulínek, mám dálinka, doma už se nevyspinka. Bude s námi v lese, doma nevrátí se. A teď se podíváme, co se děje v Halouce. Budulínku, Budulínku. Podívej, babičko, červené chlupy. To nám určitě Liška a nesla Budulínka. Půjdem si pro něho. Dědeček vzal housličky a babička vzala Budulínku a vydali se na do lesa. Tydly, tydly na housličky, bum, bum, na bubínek, díře jsou tři lištičky. A náš Budulínek. Lištičko, běž tam podívat, ať přestanou hrát, že mi z toho bolí hlava. Přestaňte hrát, maminku bolí hlava. A tak pojď. Tydly, tydly na housličky, bum, bum, na bubínek. Díře jsou dvě lištičky a náš Budulínek. Lištičko, běž se podívat, až přestanu hrát, že mě z toho bolí hlava. Přestaňte hrát, maminku bolí hlava. A tak pojď taky. Tytli, tytli na housličky, bum, bum, na bubínek. Díře stará lišťačka a náš Budulínek. Půjdu se tam podívat. Přestaňte hrát, bolí mě z toho hlava. A tak pojď taky. A tady máte řešky na pokladu i Budulínek. Babička vzala Budulínka a dědeček mu pěkně vynadal. Budulínku, příště neotvílej. Já příště dědečku nikomu neotevřu. A tak se Budulínek. Ano, odpustíme. Šli domů a Budulínek nikdy neotevře. Děkuji.
na jakou? Na jinakou. Já bych vám ještě představila na závěr, protože se teďka budeme loučit. Byl to poslední divadelní kroužek a poslední představení v tomto školním roce. Tak, a já moc děkuju Agátce, která nám hrála holčičku Aničku. A pak moc děkuju Kačence Janušové, která mě zastoupila, která nám celou pohádku odvyprávila. Tak dál tady máme lištičky, starou lišku Eriku Ševčíkovou. Pak je tam Adélka Janíčková, která hrála malou lišku. Alenka Němcová Myšička. Mia Dendisová, ta musela hrát dvojroli, protože nám někteří herci lehli. Takže to je liška a kočička. A pak Magdalenka Černá, to je jedna z babiček. A Anička, ta si střihla taky dvě role, Budulínka a Pejska. A pak Tomášek, ten byl dneska indisponován, ale zahrál to na jedničku. A poslední babička, Lucka Dohnalová. A my se s vámi těšíme zase v příštím školním roce s novými pohádkami a s novými herci. Naschledanou a děkujeme. Naschledanou.